Hezké odpoledne. Naším hostem je tentokrát ředitel dostihového spolku Pardubice Jiří Kunát. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, další dostihová sezóna je za vámi. Letošní jubilejní 120. velká pardubická se vydařila. Jak vy sám tuto sezónu hodnotíte a které další významné akce, kromě velké pardubické, byste rád vyzdvihl? Musím říct, že pro nás a pro celý realizační tým byla letošní sezóna opravdu velice náročná, protože jsme vedle jubilejní 120. velké pardubické České pojišťovny, která byla vrcholem sezóny, organizovali také třetí mistrovství Evropy mladých jezdců ve všestrannosti. Pořádali jsme již tradiční mezinárodní výstavu o koních a lidech. A samozřejmě zde proběhla celá řada sportovních a společenských akcí. Jsme už v listopadu, sezóna je tedy definitivně za námi. Jaký provoz čeká dostihové závodiště během zimy? I když dostihová sezóna a sportovní sezóna definitivně skončila, tak závodiště v žádném případě nespí, protože teď nastává období právě pro rekonstrukci překážek, pro celkovou úpravu závodiště a samozřejmě připravení závodiště na zimu. Tak a pokud jde o případné návštěvníky, kteří by tu přes zimu rádi nějak aktivně se vyžívali, máte jim co nabídnout? Takhle věříme, že průběh letošní zimy bude takový jako v letech minulých, to znamená věříme, že na pardubické závodiště přilákáme opět běžkaře a budeme se jim snažit vytvořit minimálně takové podmínky, jaké byly v minulé sezóně. Jak se pardubický dostihový spolek staví k rozhodnutí vrchního soudu, který řekl, že pardubický spolek je povinen uhradit částku za úmrtí koně, ke kterému došlo tady při závodech na pardubickém závodišti? Je to precedens, kdyby se to stávalo častěji, jistě by to způsobilo finanční problémy vašemu spolku. Samozřejmě nám nezbývá, než respektovat závěry nejvyššího soudu. Po druhé stránce jsme pojištění pro tyto i pro nás jako organizátory dostihu nepříjemné situace, ale v každém případě u nejvyššího soudu zazněla i spoluúčast a spoluvina asociace Steeplechase, která protokolárně, a nejen protokolárně, ale fyzicky přebírá na začátku sezony dostihovou dráhu. Vzhledem k tomu, že za celá dlouhá léta, kdy tento mostek, včetně toho zábradlí, stojí tam, kde stál, se nestala žádná mimořádná událost. Jedná se tedy skutečně o z našeho pohledu nešťastnou náhodu, která nebude mít, věřím, opakování a jak už jsem řekl, jsme pro tyto příležitosti pojištění, ale věřím tomu, že pro příští roky nebudeme muset řešit takto i pro nás nepříjemné případy. Děkuji vám za rozhovor a s vámi se těším zase příště na viděnou.